na jihozápad normálně trasa vlastně z Gvány vede normálně po asfaltu na čistý do Surinamu, francouzské Nový Gvány do Brazílie. Tohle je vlastně takový průsek pralesem. Hned cesta v podstatě patří jenom Bedfordu, to jsou oblaka prachu. Tady dlužno spojenou Marka, protože Marka kdysi někde tituloval termínem kokot drvený platkou pobytý. Což si myslím, že nejlepší titul, jaký kdy dostal, protože jemu skutečně vůbec nic nevadí. Víte, když víte, na čem přijel jsem. Na tom Pickovi, v Banské Bystrice. Takže Marek jako může být od hlavy po patu zaprášený a furt se tváří, je všechno víceméně v pohodě. Může být úplně důl promoklej a furt se tváří, je všechno víceméně v pohodě. To může být ještě zmrzlej, nebo mít vykloubenou ruku, ale on furt jde. Že on je skutečně nesmrtelný. Nehledě na to, že tu jamu bychom si nikdy sebou nevzali, kdybychom si tu motorku mohli vybrat. Protože ona má, nevím, jestli se na tom někdy seděl, tam má prostě antiergonomický tvar. Tam prostě Marek vám to předsadíte takhle nějak. To je něco příšernýho, jo. Takže kdyby bychom tu cestu chystali jako s rozmyslem, tak tohle s náma nikdy nejelo. První problémy začaly už úplně na začátku, kdy se nám třeba zahrádka, která se v Africe hodně začala tak jako rozpadat, tak my jsme ji vystužili, že to žila úplně super, a to se začala rozpadat ta střecha pod tou zahrádkou. My jsme to auto tak jako velmi elegantně kolem dokola sešli popruhem. Což byla úprava, která vydržela až do konce, drží to do teďka. My jsme se taky začali zžívat tou českou, polskou, slovenskou posádkou, že s Markem jsme si rozuměli v pohodě. S Polákama to bylo trochu horší, pak se ukázalo, že jsem Marek, že ta slovenština má skutečně té polštině blíž. Takže z začátku jsme se bavili spíš anglicky, protože nám to šlo líp, pak jsme přišli vlastně na to, že jsme všichni mluvili česky, polsky, slovensky, doplňovali jsme to slova, které se nám líbily. Zejména slovem obule teda. A tam jsme zjistili, že třeba tomu poprvu se polsky říká tašma. A tak daleko více nám líbilo polský slovo srajtašma, což je hajzl papír. A šmata, což je hadr teda. Další super slovo je statek, což znamená polsky velká loď. A když jsme čekali na ty auta, tak pláci neustále farmářili, my jsme nechápali proč. Takže docházelo k takovým rozporem nedorozuměním. Každopádně ten je opravdu nádherná cesta, kdy ten prales je úplně těsně vedle vás. Občas teda zapadnete, vytáhnete se a opravdu je to neskutečná divočina, to ještě fungovala rozeta. Ty stromy jsou opravdu nedvedatý cesty. Já jsem zjistil, že pokud cestu někde vyasfaltují, tak oni úplně zničí ten váš pocit z té jízdy, protože oni odsunou hrozně ten svět od vás. A vy jste potom na tom úzkém pásku toho asfaltu. Objevili jsme věc, která se pohybovala pomalej než my, což to proleze byl docela problém. A to je kráčející strom, to je strom, který takhle vypouští takové kořínky nebo ty větvičky dopředu. A ty zatím odumírají a on pomalejku takhle tím lesem. Pomalej než my. My jsme si za začátku procházeli třeba louže, protože nám přišlo takové, jsme neviděli, jak jsou hluboký. Pak jsme zjistili, že nás ten půl sebezáchově hrozně zdržuje. Tak jsme jezdili na plný pecky. Objevili jsme super věc, to je obytný bagr. To je bagr, který se pomalu sune po té cestě a zahrabává v ní, tady má střechu, tady se bydlí. Zahrabává v ní ty díry, co tam způsobují ten déšť, aby následně potom ty díry tam zase tím deštěm vznikaly. To je něco jako natírání Golden Gateu. Tohle je most přes řeku Essequibo, ta řeka vlastně dělí tu cestu víceméně na půl. Já jsem měl velkou kliku, že jsem v tom samém místě, i to byl vlastně důvod, proč jsme tudy jeli, byl rok a půl před tím Statrovkou, kterou jsme vlastně převáželi z Venezuely do Georgetownu a jeli jsme tam omylem, protože jsme to vůbec neměli připravenou, tu cestu v nejvyšším období dešťů, jaký v té oblasti vůbec může být, takže jenom pro zajímavost, tohle je největší období sucha. My jsme si to naplánovali, tak jsme to vůbec pravili, že nesmí pršet. Tak jenom přijďte si tady na té cedulky, je to samé místo v období dešťů, kdy tam opravdu naprší 5 metrů vody do té řeky. A ta řeka prostě 3x4 tak široká, zatímco jsme tu Tatru vlastně nakladali v neuvěřitelných slejvácích. Tak Marek tam sešel tímhle modelem Taliban, co s tím prachem. A pak zjistil, že se to blbě pije, jak se to zase sundal. Tady jsme se taky na tom letentrailu začali učit takový demoverzi, jak se opravují mosty. Ta java projede úplně všude, já jsem byl ještě s Markem pochopil, protože tohle cestuje na motorkách, protože ta prostupnost toho jednostopního vozidla je neskutečná v porovnání s těma autama, který se furt před něčím zastavují, protože to tam moc velký. Že Marek projel, najdete si prkno, který je použitelný, tady to fakt bylo jednoduchý, postavíte si ten most a přejedete to v pohodě. Obecně ty mosty jsou tam poměrně kvalitní v té Guajáně, jo? Jako vážně. Hodně zajímavá mostová konstrukce byly lávky, které tam postavili vlastně Kanaděni pro nějaký výzkum ptáků. Pokud se nebojíte špatně přivážených věcí 40 metrů nad zemí, a on se to sama tak houpe, tak je z toho úplně úchvatný výhled vlastně nad tom moře, a zase třeba 40 metrů nad zemí. A vy prostě nad tím je obrovský moře těch stromů. Za nějakých 5 dní jsme projeli ten letentrail, dostali jsme se do
Brazílie, kde začíná asfalt. První návštěva z Brazílie bylo kafe zadarmo, na se hrozně líbilo, tam rozdávají kafe, třeba na pumpách. Zatímco u nás máte problém dostat v kavárně vodu, ty kafe, tak tam nám dával. Do teďka nechápeme, jestli je to v celé Brazílii, jenom v té divočině, protože tam mají várníci, kteří mají velmi dobrý kafe, taky malý plastový frťánky. A vlastně my jsme se vydali od hranic do Manaus, což je takový slavný město na Amazonce, která teče tudy. A následně jsme vlastně projeli tu BR319, což je slavná oficiálně neprůjezdná cesta. To je taková jihoamerická Road of Bones. A následně jsme se potom, co to vyšlo, jsme se dostali až do hranicím Peru. Ta cesta do Manaus je poměrně kvalitní, většinou je asfaltovaná. Jsou tam takový hezký výhledy, vidíte tam obrovský arové, prostě ty letadla, ty popouci jsou neskutečně veliký. Přejížděli jsme i rovník. Na rovníku mě překvapilo za první, že na rozdíl od Afriky to není turistická atrakce. A hlavně, že rovník v Brazílii označuje hokejka. Doteďka nevím, jestli ten konstruktér nebo designer věděl, že to vypadá jako hokejka. Protože v životě hokej vidět nemohl, ale skutečně rovník označuje uprostřed za hokejka.